Dobré odpoledne, vážení přátelé. Tak zase jednou máme tento obvyklý a klasický pořad od 17. hodiny. A to proto, že jsem požádal pana ex-senátora Jaroslava Doubravu, aby jsme si spolu popovídali o tom, jak vidí on současnou situaci v Senátu, jak je spokojený s tím, kdo se tam dostal a tak dále. A nebyl jindy čas, takže jsem musel tento pořad přesunout od 17. hodiny. Samozřejmě to znamená, že máme jenom hodinku do 18. hodiny, kdy následuje Ivan Votava, abych já od 19. hodiny to zase přebral panem Jaroslavem Doubravou. Takže můžete telefonovat, je to zapnuté telefon, do studia známý 731 720 756 je připraven, abychom si mohli eventuálně něco říci. Dostával jsem od vás hodně mailů. Já jsem teď víkend jezdil za svými dětmi, za svými vnuky, protože celý oba dva dny, protože jsem neměl čas před svátky a dříve, tak jsem věnoval tuto sobotu a neděli návštěvě mých dětí, vnuků, zeťáků a zkrátka mé rodiny. Takže jsem neměl čas na to, abych něco dělal, to znamená ani bral maily. Je jich tam hodně. Nicméně jsem se na ně dneska podíval a tady mi teďka někdo volá, vydržte chvilku, prosím vás, jenom to dořeknu a pak vás vemu. A tam jste mi hodně psali o tom, že zase se do mě trefoval v pořadu pana Havla Martin Koller. Já už ho nebudu komentovat, protože to nemá smysl. Víte, já, když se s někým rozejdu, nebo někdo rozejde se mnou, protože to nebyla moje vina, tak já ho nechávám být, je to jeho vůle. Ale nikdy se nepřestávám bránit, protože to je přirozená vlastnost každého živého tvora, že se brání na této zemi. A teď už jsem koukal, že se to v podstatě by vyvinulo do nějakých přestřelek mediálních a tak dále. Nemá to cenu. Zkrátka dobře, pan Koller mě jako člověk zklamal. Já si ho nesmírně vážím i nadále pro jeho encyklopedické znalosti vojenství a vůbec všechno to, co souvisí s vojenstvím, ale jako člověk mě velmi zklamal. A zároveň musím poopravit své mínění. Já jsem tady kdysi říkal, že se mi nelíbilo, jak ti dva, pan Ladislav Vrábel a Jiří Havel, jak se rozkmotřili a jak na sebe právě veřejně v podstatě kydali hnůj, nadávali jeden na druhého, uváděli to na prvou míru. A mně se to nelíbilo zkrátka. A já nechci být takový, jako se to stalo těmto dvou pánům. Zkrátka dobře, já jsem se rozhodl, že zítra zveřejním na Facebooku materiály a podpisy Martina Kollera s těmi pěti podpisy z STB. A tím to bude končit, protože já nepotřebuji, aby na mě člověk, který sloužil ve dvou misích nakonec, já jsem si poslechl naše pořady některé a ve dvou misích, to sám říkal, v Iráku, to je pod jednotkami NATO, tak aby on, který tam byl za peníze na to, aby on na mě nadával, že já jsem na to kapal, když já proti NATO bojuju, ještě jsem proti NATO bojoval ještě před změnou režimu, protože jsem nechtěl, aby tady byly vojenské aliance, jak Varšavská smlouva, tak NATO, protože to je vždycky nebezpečí války a já nemám rád ty války. Takže to jsem nemohl nechat jen tak. Tak proto to zveřejním zítra, to zveřejním a můžete si všichni přečíst, kdo na ten web nebo na ty naše facebookové stránky chodí,
tak to, co jsem dostal ofocené, tak to tam dám. A bez jakéhokoliv komentáře. A pak tam uvedu ještě adresu, kde se můžete najít, je to strašně složité, ale kde se může najít veškeré odtajněné, podotýkám odtajněné záznamy STB. Ta tam bude zveřejněná taky, to všechno zítra. Tak a ještě k tomu, jak jsem se zmínil, pana Vrábela a pana Havla. Vypadalo to tak, že pan Havel chce, když se rozkmocili s panem Vrábelem, takže chce podporovat odborníky, které podporuje i Svobodné rádio a já osobně velmi. Ale nakonec se to vyústilo v tom, že na místo rozhovorů o současné nelehké situaci, o nebezpečí, které nám hrozí při prezidentské volbě, tak namísto toho pan Havel neustále dělá pořady s panem Kollerem a neustále se pouští do mě, nic jiného, ale hlavně, o mě ani nejde, ale hlavně. Já jsem tam zaslechl, nebo se to mi to i psali, že oni tvrdí, že nemá smysl chodit k volbám, že to je všechno, že to je všechno předem dané a tak dále a tak dále. Staří latiníci, Římané měli velmi trefné přísloví qui bono, komu to prospívá. A já se ptám, komu prospívá to, když se říká nevolte Baštu, protože je z SPD, tak ho nevolte. Na druhou stranu pan Havel se k tomu nevyjádřil. Vůbec se k tomu nevyjádřil. Že by třeba nesouhlasil s panem Kollerem. To znamená, že s ním souhlasil. Na druhou stranu jsem se dozvěděl a sledoval jsem to na Facebooku, že pan Vrábel jezdil po republice s dodávkou a burcoval lidi, aby volili jediného vlasteneckého kandidáta a jediného kandidáta z celého kandidátského spektra, který není členem Aspen Institutu, to znamená, není to poslušná loutka globalistů. A to je Jarda Bašta. Pan Vrábel ho podporuje a tím si mě získal. Takže já jsem dnes psal panu Vrábelovi maila, protože telefonní číslo jsem někde, já ho měl, ale někde jsem ho pozapomněl, postrácel. A samozřejmě po volbách, po prvním kole voleb, si o tom všem budu chtít s ním popovídat tady v rádiu. Tak to je jenom k tomu, co jsem chtěl říct, že na úvod, že jsem musel změnit názor. Protože byť nesouhlasím s postojem pana Vrábela vůči jediné vlastenecké straně ve sněmovně, což je ale pluralita názorů, tak si ho velice cením za to, na rozdíl od pana Havla, že podporuje jediného vlasteneckého kandidáta na prezidenta. Na druhou stranu se velmi, ale velmi obávám, abychom nešli americkou cestou, slovenskou cestou a zkrátka, aby tady nebyly ty volby strašně zmanipulované. Proti tomu je jediná obrana. Už jsem to říkal několikrát. Pokud budou rozdíly hlasů teď v prvním kole minimální, pak se tam bude fixovat, aby se do druhého kola dostali ti, kteří jsou vybráni. Vybráni globalisty Aspen Institutem a těmi, co chtějí zničit střední Evropu, protože se nejedná jenom o Českou republiku, ale i o Maďarsko a Polsko, tak ti si vybrali dva kandidáty, jednoho většího podržtašku než druhého, a to generála Pavla a paní Nerudovou. Já jsem včera sledoval, ale musím se přiznat, že jsem to nevydržel do konce, tu debatu v té České televizi a z toho mi vyplynula jeden jediný závěr. Všimli jste si, možná, že jsem už zaujatý, ale všimli jste si, jakmile hovořil kdokoliv z těch kandidátů, tak tam hovořili o něčem jiném, než se na ně moderátor ptal. Jakmile však hovořil Jarda Bašta,
tak mu neustále ten moderátor skákal do řeči a nechtěl ho nechat promluvit. Nakonec Jarda Bašta už poznal, že se nedá s tím dělat nic jiného a to, co chtěl říct, řekl bez ohledu na to, co ten moderátor žvatlal. Další věc. Generál Pavel neřekl vůbec nic nového. Vůbec se neprojevil jako moudrý člověk. A paní druhá velká kandidátka Nerudová, tak vážení přátelé, existuje něco jako nonverbální projev. To znamená, to je řeč těla. Je to dokonce i vědní obor, jsou odborníci, kteří se tím zabývají a pro lidi, kteří jsou činní jako v novinařině, tak by se o tom měli taky něco dozvědět, něco si přečíst, něco se naučit. A největší tragédií byla paní Nerudová. Za prvé, ona pokud vypadla z role, tak nevěděla, co má říkat. Za druhé, opakovala stále to, co ji naučili, ale za třetí byla tak nervózní, tak řekl bych vystresovaná z té debaty, že to bylo vidět na jejím projevu nonverbálním. Všimli jste si jenom, jak pohybovala očima? Všimli jste si, jak artikulovala, jak se jí hýbala ústa a tváře? To byly všechno známky nervozity. Umíte si představit, že by takto nervózní dáma, která tady, mimochodem jsem se dneska dočetl, 600 tisíc korun stálo v Brněnské univerzitě doktorský titul bez studia pro zahraniční studenty. Oni to chtěli v eurech, ale v přepočtu to bylo 600 tisíc korun. Nedočetl jsem se tam, kolik takových doktorů tato univerzita vyprodukovala. Asi jich nebylo málo, když ji nakonec sebrali akreditaci. A tato žena, která by měla stát na místo Babiše u soudu, tak ta se uchází o prezidentský úřad. Takže podle mě je jediným kandidátem, který by obhajoval český národ, český stát a snažil by se zachovat český stát aspoň v takové okleštěné podobě, jako máme dnes, je Jaroslav Bašta. A díky všem, kteří ho podporují. A teď tady docházím k jednomu paradoxu. Dostal jsem maily, bohužel jsem si je přečetl až dneska, jak jsem říkal, dva dny jsem nebyl doma, takže jsem nebyl ani na internetu, ani na mailech. A dostal jsem dva maily od pana Vladimíra Štěpána, kterého si o to víc vážím, že on byl v té skupině odborníků a přesto se postavil proti ním teď, protože on veřejně, a mám to tady nahrané video, mi poslal, veřejně podporuje Jaroslava Baštu a zdůraznil to. A o tom bych se chtěl s ním bavit, ale bohužel po prvním kole voleb, protože už mám plno do voleb, to jsem netušil tohle. Existují studie u nějakých renomovaných společností, mimo jiné pan generál Pavel horoval za zvyšování daní. To znamená, už se tady připravuje půda pro to zdanění nemovitostí. A jedná se, jak jsem říkal, o 1 až 2 % z tržní ceny každý rok platit. Podle nějaké renomované společnosti, říkal pan Štěpán, já to říkal to jméno, já si to nepamatuju, tak jenom 1 %, maximálně 2 % lidí, těch nejbohatších lidí v republice, by i přes toto zvýšení daní za nemovitosti bylo schopno si ty nemovitosti udržet. Toto tam říkal pan Vladimír Štěpán. Já se ještě podívám do programu, jestli bych ho tam nemohl naštelovat někdy odpoledne, ještě tenhle ten týden před těmi volbami. Pokusím se o to. Domluvím se, protože to je velmi, velmi závažné. Všichni, kdo nás posloucháte, všichni, kdo máte své známé, tak se jedná o naprostou likvidaci soukromého vlastnictví českých lidí. Já jsem třeba dostal mail, vy strašíte lidi, já mám panel, já bydlím v nájmu v nějaké paneláku, mě nic nevemou. Ten člověk se výrazně mýlí. Uvědomte si, že ty zvýšené daně za nemovitosti
se budou týkat všech majitelů nemovitostí. To znamená, ať je to stát, ať je to město, ať je to družstvo, ať je to družstvo vlastníků, ať je to kdokoliv. A ti to rozpustí do ceny nájemného, tuto velikou daň, aby to byli schopni zaplatit. A takže je možné, že jestliže teďka někdo platí za nějaký malý byt 15 000 měsíčně studený nájem, to znamená bez energie a bez všeho, bez služeb, takže zaplatí 35, 40. Takže si i vy, vážení, kteří si říkáte, já nic nemám, já bydlím v nájmu, tak byste byli z těch nájmů vyhozeni pod most, protože byste ty nájmy neuplatili. Stejně tak, jak by 99, maximálně 98% českých lidí neuplatilo ty daně z nemovitostí, které se na nás chystají. Toto všechno chce Jarda Bašta zastavit. Protože pokud by nebyl prezidentem a není pravda, on to sám říkal, není pravda, že tam lhal Zima a všichni, že nesmí prezident odvolat, může odvolat. Kdyby býval odstoupil Nečas v roce 2013 sám, tak by ho prezident odvolal. Samozřejmě bylo to na nátlak Američanů, to si budeme povídat. A bylo to kvůli tendru na Temelín, kdy prohlásil Nečas jako premiér, řekl bych nepoliticky nebo chybně, že se mu nejvíc líbí tender Rosatomu, včetně offshoreových programů, a že je to mnohem lepší než Westinghouse. No a tak se vyrobila na Nečase tehdy pseudoaféra s paní Naďovou. Paní Naďová to byla taky kapitola sama pro sebe a Nečas byl taky kapitola sama pro sebe, ale ten pád té vlády byl právě kvůli tomu tendru na Westinghouse, a což nechtěli, nakonec se to zrušilo. Teďka něco podobného udělali s dostavbou Dukovan. Jo, taky tam ten tender není. Takže není pravda, že to prezident nemůže udělat. A jestliže jsou všichni ti vládní podržtaškové takový demokrati v uvozovkách, jak říkají, tak ať mě vysvětlí a celému národu, když jim lžou, že prezident tuto pravomoc nemá, ani že neexistuje článek 62 Ústavy České republiky, proč neprotestovali, když se stal prezidentem Ukrajiny pan Volodymyr Zelenský? Víte, co udělal okamžitě po inauguraci? Vyhodil všechny ministry, celou vládu, premiéra, všechny hlavní náměstky a všechny, kdo tam sloužili Porošenkovi předtím, tak je okamžitě vyhodil a nahradil je svými lidmi. Během týdne, 10 dnů to mělo totálně kompletně vyměněné, včetně vrchního velitele armády, policie a tak dále. Kdo pak z těch demokratů v uvozovkách, současní vládních podržtašků, tehdy protestoval, že to je nedemokratické, protože oni mají tu ústavu té Ukrajině podobnou, jako my, mají tam taky ten jeden článek. Tam to šlo. Šlo by to i u nás. A takže z tohoto důvodu, nejenom z tohoto důvodu, ale vůbec ze všech důvodů, pan Vladimír Štěpán podpořil, a to tak, že velmi ostře, kandidaturu pana Jaroslava Bašty. Já považuji pana Vladimíra Štěpána za jednoho z našich největších odborníků na energetiku, nejznámějšího, co se týče dojednávání, je to kontraktor těch plynů a tohleto, a zároveň člověka, který se nenechá ukřičet, který se nenechá zastrašit a který se nenechá ovlivnit. O to větší má moji úctu. Ale zároveň musím moc a moc poděkovat panu Vrábelovi za to, co dělá pro tuto zemi tím, že se snaží po zemích českých přesvědčit lidi, protože on jezdí s megafonem někde, aby volili Jardu Baštu. Takže, vážení přátelé, tohle to je opravdu poslední šance k tomu, abychom nebyli totálně zničeni. Protože 99, v lepším případě 98 lidí by přišlo o bydlení. A nejenom to. Inflace se uměle zvyšuje.
paní Nerudová, pan Pavel hovoří a všichni ty aspenáci, že je nutné přijmout euro. Teď od 1. ledna přijmulo euro Chorvatsko. A 2. ledna oznámili tam, že se tam všechno zdražuje o 30 až 40%. Včetně ubytování, hotelů a rekreačních zařízení pro nás, pro Čechy. A toto chce paní Nerudová, aby se nám takhle nízká životní úroveň ještě snížila? Naše štěstí, jediné štěstí je, že nemáme euro. Máme šanci se zachránit. Ale musíme dát pryč tuto vládu. Píšete mi také, no dobře, kdyby pan Bašta byl prezidentem, odvolal vládu. A co pak? Prezident má právo jmenovat úřednickou vládu neboli vládu odborníků. Věřte tomu, že by to Jaroslav Bašta udělal a věřte tomu, že má dostatek informací, zkušeností a moudrosti, aby vybral dobře. A pak by se vypsaly předčasné volby. Jsou tam dvě možnosti, buď by byly předčasné volby, anebo by úřednická vláda, podobně jako to udělala Fischerova vláda, dotáhla do konce volebního období. A pak by to bylo zase na nás. Mi tam napsal jeden pán, no a co, tak by tam zase se dostala pětikoalice, anebo by se tam dostal Babiš. Pokud budou lidé volit tak, jak volili už dvakrát, tak ano. Ale to by nebyla chyba Bašty, to by byla chyba nás, Čechů a voličů. Zřejmě bychom v tom případě chtěli přijít o své bydlení. Je to hrůzostrašné, uvědomte si to. Takže toto prosazuje pan Vladimír Štěpán a proto se budu snažit ho ještě do voleb dostat někdy, třeba i dopoledne nebo odpoledne, abyste to mohli si přehrát ze záznamu do rádia. Takže to bylo asi to všechno, co jsem vám chtěl říct. No, já hned teď už můžete volat. A teď vemu, jestli jsou tady dvě SMSky. Jedna SMSka, tak se na ní podívám. Dobrý provečer, pane Kapale. Chci jenom oznámit, že Strana národní demokracie se postavila na podporu pro volbu pana Bašty na prezidenta České republiky. Zdraví Michal 62. Pane Michale, tak to mě těší, že i národní demokracie Adama Bartoše se postavila na stranu Jaroslava Bašty. Národní demokracie zpočátku se jevila velmi nadějně, ale dneska je to marginální stranička, která nemá vůbec žádný vliv. Je to i vinou establishmentu, protože pana Bartoše soudili a dali mu podmínku, takže on, kdyby byl velice ostrý, nebo tak, jak byl dřív, no, tak by šel sedět. Což konec konců hrozí i nám tady ve Svobodném rádiu 1. února. Ale přesto je to jedině dobře, protože se vždycky národní demokracie hlásila k vlastenectví. Já jsem na videu někde viděl i podporu Tomáše Vandase, předsedy dělnické strany sociální spravedlnosti, který taky apeloval na lidi na svých videích, aby volili Jaroslava Baštu. Pak jsem také četl opravdu ty odborníky a teď si představte, že ty odborníci napsali jednu věc. Pokud by skutečně přišli k volbám všichni, kdo volili v roce 2021 SPD, Jaroslav Bašta by získal až 70% hlasů. Takhle to vypadá. A je na nás, jak si to rozmyslíme. Tak já teď vemu sluchátka a vemu telefon, protože bez sluchátek bych to neslyšel. Tak dobré odpoledne, slyšíme se? Ano, slyšíme, pane Kapel. Já vás zdravím a držím palce při tý vaším procesu slavným. Ale chci vám jenom říct jednu věc. Na YouTube je pan inženýr Štěpán, a je tam teda s Havlem, ale samozřejmě pro Baštu a tak dále, je to zajímavý prostě jeho rozhovor a tak dále, on spíš mluví sám. Ježíš, teď nám to vypadlo.
Teď to vypadlo. Prosím pěkně, jestli můžete zavolit ještě jednou. Já jsem tam viděl, takhle mě pan Štěpán poslal video, kde je sám a kde tam říká to, co jsem říkal. Ale říkám, omlouvám se, ono mi to vypadlo, ten telefon. Takže zkuste zavolat ještě jednou, když budete potřebovat. A víte, já mám jednu velikou obavu, že se ti odborníci, kterým jsem dával velkou naději, protože to jsou lidi, kteří vědí, o čem hovoří, takže se za současné situace stanou v podstatě marginálními. Jo, takže toho se bojím. Tak ten telefon teďka, dobrý večer. Posluchačka Jaroslava, dobrý večer. Já jsem možná předběhla toho pána, který mu to vypadlo. Já jsem teda taky viděla ten rozhovor s tím panem Havlem a mě tam trošku zarazilo to, že jestli pan Štěpán třeba ví o panu Kollerovi, protože on ho tam chválil, že se od něj jako naučil spoustu věcí a že velice dobře zhodnotil ty kandidáty prezidentský a tak dále. Ale i přesto teda, že tady je pan Bašta to nejlepší a tím pádem ho podporuje, takže to bylo takový, já si říkám, na co si tam jakoby hrajou, panu Štěpánovi opravdu věřím. Tomu opravdu věřím, to si myslím, že je opravdu charakterní člověk, ale nějak mě připadá, že prostě, že tam taky něco úplně nevoní. Tak víte, jako to je přesně o tom, o čem jsem hovořil. Protože pan Štěpán se nenechá zmanipulovat. A jestliže pan Koller s panem Havlem ve svých videích mluví o tom, že to je všechno připravené, že to je všechno zmanipulované, aby v podstatě lidi nemuseli nechodit ani k volbám, tak pan Štěpán pléduje za Jaroslava Baštu, protože v tom videu, který mám, tak tam říkal jasně, že to je jediná šance na to, abychom my všichni pro Boha nepřišli v obydlení. Samozřejmě, no. Ale že právě už s tím Havlem a v návaznosti na Kollera už byl takovej tou retorikou přece jenom jakoby držej trošku partu, jo, i když samozřejmě toho pana Baštu podpořil, jo. A ještě jednu věc. Viděla jsem reakci pana Kollera na úzovkách vaše lži na Svobodném rádiu, na jeho osobu, nevím, já jsem neměla ani chuti to pustit, jenom jsem viděla, že to je 2 dny starý video a sedí tam zase vedle toho pana Havla. Jo, tak si tam asi chlapci notovali znova, tak nevím, co tam vykládali, jestli jste to neviděli vy? Já se na to nedívám, ale napsali mi to lidi, zase tam zvraceli. Mm-hmm. A já jsem tady už říkal, já ty materiály, které byly označeny za lži, je zveřejním zítra na Facebooku. Dobře. A poslední věc, budu stručná, abych nezdržovala ostatní. Teďka jsem si úplně jakoby na chviličku pustila, proto jsem neslyšela začátek vašeho pořadu, živě pan Vrádel v Olomouci s nějakou tou svojí dodávečkou a Amplionem. A zrovna jsem tam chytila úsek, kde on říkal, že si myslí, že současná opozice, a tam bylo zjevný, že myslí veškerou opozici, no? ne pouze ano, že si stejně myslí, že tam už jsou prostě tak dlouho a mají různý ty vazby klientelistický a lobistický, že prostě tady bude muset přijít to jako změna úplně radikální a budou tam muset přijít normální lidi, jako myšleno prostě z ulice, jo. Takže ono, když si představíme situaci, že by prostě se povedlo toho pana Baštu na hrad dostat, vyvolat nový volby, tak zase se rozjede prostě ze všech stran tohleta štvanice na SPD, jsem z toho zblbla, SPD, a doví opravdu, jak by to zase dopadlo, jo, to my jsme hrozný. A proto jsem říkal, to ze začátku možná se to neslyšela, že kdyby se to Jaroslavu Baštu podařilo a odvolal tuto vládu, takže by byly volby, ať už předčasné, anebo by tam byla do řádných voleb úřednická vláda, a pak by to bylo opět na lidech. Pokud by si znova zvolili to samé, co předtím a letos a v loni, tak by se s tím nedalo nic dělat. Ano, a to už jsem slyšela a proto vám to říkám, že jsem slyšela asi 3 minutky a zrovna tam prostě mluvil tímhletím, zase tím stejným stylem, jako mluví všichni z ulice. A mě se na té demonstraci v Praze ptali, tam byla taková prima parta, povídali jsme si, tak se mě tam chlapi ptali, co mají všichni v té alternativě proti té SPD. A já jsem říkala, no já si myslím, že to je jako jednoduchý, že ty, co jsou venku, chtějí dovnitř. Ano, jo, ano, ano. A to je celá věda. Tak ještě jo, poslední věc vám, když dovolíte. Ano, poslední věc vám řeknu. V 89. roce
přišlo do hodně měst a obcí ti lidé z ulice, ti křiklouni. Mm-hmm. A bylo to neštěstí. Nadělalo se takových hovadin z neznalosti, naprosté neznalosti, že se to potom muselo dávat dohromady skutečnými lidmi, odborníky. Takže člověk z ulice je dobrý, skvělý, protože nám dělá všechno zázemí tady v republice, ale vládnout a ve sněmovně musí být lidé odborníci na politiku, na všechna možná odvětví, protože jsou tam ty výbory a tam se dělá politika. Jo, tohle to je naivita. Co tak já s váma souhlasím, ale já nemám amplion a takových lidí tady se najde, který prostě zas budou jezdit a škodit vlastně, ať už to vědí nebo ne, jo. Že prostě fakt si říkám, že to už s náma jako je hrůza, no. No je, ale musíme být optimisti, no. Musíme být optimisti a teď máme před sebou ten cíl hrát, tak přesně tak, přesně tak. Tak jo, díky moc. Udělat z něj baštu vlastenců. Ano, udělat tak. Z bašty baštu vlastenců, hezky, děkuju. Tak jo, mějte se, díky, naschle. Tak já bych mu SMS-ku dal tady. Dobrý večer, pan Kapale. Dnes jsem si poslechla příspěvek pana Havla k věci. Bylo to něco tak hrozného a nenávistného, že jsem se musela přemlouvat, abych to doposlechla. Hned na to jsem napsala na Národní obnovu rady, že díky jejich NATO Kolera a pana Havla nemohu nadále podporovat a propagovat takovouto organizaci, ačkoliv si všech odborníků velice vážím. Bohužel pan Koller je jejich člen a oni ho nechají rozdělovat vlastence a špinit čestné lidi jako jste vy. A to se mi i vrátili dopisy s podepsanými peticemi na odvolání vlády, které sbírám ve své restauraci 100 podpisů a které zasílám panu Havlovu. S pozdravem, Alena Opočenská. Paní Alenko, není divu, protože pan Havel odmítl podpořit Svobodné rádio a nás tři, kteří jsme obžalovaní a budeme souzeni 1. února, tak na rozdíl od pana Vrábela, který se o nás jako o politickém procesu zmínil i u paní Bobošíkové, tak právě pan Vrábel nechtěl ani podepsat naši tuhletu petici za tu abolici. Tak aspoň vidíme, kam to všechno je. Jak to všechno je. A že se vám vrátili dopisy s podepsanými peticemi, no tak to zřejmě svědčí o tom, že toto není jejich cesta. A je mi opravdu líto těch skutečných odborníků, kteří tam byli, protože podle člověka, který pracoval, pod ním pracoval pan Koller a byl vyhozen, tedy ten člověk, byl to ministr obrany, ho vyhodil, já se si znám velice dobře, je to brigádní generál Picek, ministr obrany, tak ten Kollera vyhodil. A když jsem se ho ptal na to, už teďka po letech, tak on říkal, protože rozvracel všechno kolem sebe. Nikým se nesnesl. Tak proto muselo dejít, aby tam nerozbil celý ministerstvo nebo ten úřad, kde pracoval. Jak vidíte, tak je to tak. Ale já znovu říkám, já už nechci o panu Kollerovi mluvit, protože to nemá vůbec smysl. Ten člověk je nenávistný. A uvědomte si, a mě to zaráželo už v těch pořadech. Nebyl člověk, kterého by nenazval, že je nasazený, že to je špatný člověk a nepomlouval všechny lidi. Já jsem jedinou výjimku udělal a na toho nenadával, a to byl Ivan Kratochvíl. Na toho proti tomu nikdy nic neřekl. Ale na všechny ostatní jenom čtil oheň a síru a nadával. Vždyť i o panu Vrábelovi a Havlovi prohlásil ještě před svým prozřením Ferdiše Pištory, že jsou do vlastenecké scény nasazeni někým, biskou, nevím, někým. A to řekl pan Koller. Pak bylo prozření Ferdiše Pištory, jak já tomu říkám, a otočil o 180 stupňů a najednou jsou, panečku, jedna rodina. Tak vy mu další telefonát. Dobrý večer, nebo dobré odpoledne. Dobrý večer, tady je Jura z Prahy. Já mám teda jenom jednu připomínku a
A jeden dotaz, jestli nemáte pocit, že se teda pan Koller, když už teda to rozmazáváme, protože já jsem si dneska zřídl jeho nenávistný video a to mě teda jako to jako vzalo, tak jestli nemáte pocit, že se to datuje od doby, kdy SPD vyhlásila pana Baštu za kandidáta na prezidenta. Ano. Já mám podezření, že tam jsou totiž nějaký, protože on byl pozitivně lustrovaný, on nemůže být ministrem obrany. Hmm. A takže tam možná on má nějakou záležitost či panu Baštovi. A to si myslím, že to je celý a proto on takhle škaredě kope a škodí. Já vám moc krát děkuju za to, co jste řekl, protože my si to ze Soňou myslíme přesně stejně. Jo. A pak mám jednu připomínku. Já jsem dneska jsem poslouchal ze záznamu váš rozhovor s panem Kotenem. A já bych chtěl jenom uvést na pravou míru. Já jsem se shodou okolností na jedné z posledních akcí domobrany, kde jsem byl, protože já jsem tam vystoupil kvůli tomu, že on, jak ten vyšel ten Hamáčku v zákonu. Ano. Nebo nevyšel teda, ale začalo se toto. On to pan Obertel začal dělat jakože, aby to byla jako organizace, předtím to byla naprosto volný, ta Národní domobrana. A takže se začala dávat dohromady jakoby ta struktura a všechno. A tam byla jedna z podmínek chodit v zelených hadrech, což je pro mě jako nějak prostě od jak živa, ne to. Mm-hmm. Takže jsem tam vystoupil. A na té poslední schůzce, kde jsem teda byl jako vystoupit, tak jsem se tam, protože se dávala dohromady pražská organizace, která se několikrát rozpadla, znovu složila a podobně, tak tam jsem potkal toho člověka, co jakože hajloval na tom. Já jsem to jako nevěděl a tam se právě řešilo, protože tam byl třeba kluk, který byl v dělnické mládeži, vlastně tím mladí vandasovci a ten měl nějaký škraloup a oni měli všichni strach, že vlastně tam je do něj začne šťourat diska, takže to je jako jeden, co se řešil. A pak tam byl právě tenhle kluk, to já jsem vůbec nevěděl, my jsme přišli nějak zároveň a bavili jsme se a pak to a z něho vypadlo, že ho odsoudili na 60-tisícovou pokutu a on to byl prostě takový hodnej trouba, jako popelář někde v Kladně. A takže pro něho jsou to prostě, to byly tehdy strašný peníze, jako záležitě v tom covidu, jak to bylo, protože to nějak dva roky to bylo. No a ještě teda, on mu to teda nenapálil nějak vysoko, ten co ho zastupoval, ale taky to byly nějaký nižší 10 000, takže on z toho byl docela jako zdrblej a já jsem se ho ptal, jako, protože to mě to teda v první chvíli jako strašně jako... Jo, že prostě dovolil nahajlovat na té, jsem říkal, jako co zblbnul, prostě, proč co tě tam napadlo za blbost, jako na jakoby mítingu pořádaným SPD, jako hajlovat, to je prostě rudý hadr. Mm-hmm. A on řekl, ne, já jsem nehajloval, ale oni mě to stejně neuznali. A pak mě ukázal, jako říkal, víš, co jsem udělal, a teď vzal mezi ukazovák a prostředník vzal cigaretu a takhle tu ruku zvedl s tou cigaretou. Jako on říkal, no oni tam řvali ty, co tam dělali ten bordel. Prosím, urychlete, to máme málo času, je vás tady hodně. Jo, já to už končím, no takže on v podstatě, pak jsem, jak jsem přijel domů, tak jsem se podíval a fakt zvedl pravici s cigaretou, že tam jenom prostě jako ukázal. On a jistě, tichá, ano, jako... ano. Já neříkám, no. že toho, ale jsem taky říkal, že možná ani nehajloval, rozumíte, že, ale že tam byli hned policajti, že tam byli hned novináři, že hned ho vyfotili, jo? O to tady bylo, to bylo zajímavé. No, tak já myslím, že to bylo sledovaný a prostě těch lidí, co tam nahrávali, bylo hodně. No. A alarm, tak jsem hnedka potom těm alarmistům tam psal, co to zveřejňovali velice na YouTube, že prostě si všimnou, že drží cigaretu a jestli myslí, že s cigaretou se hajluje, tak se prostě jsou mimo. Dobře, no. Tak jo, tak díky, ale připomněl jste jednu věc. Děkuju, mějte se hezky, naschle. Já děkuju, budu poslouchat, naschlenou. Naschle. Tady pán mi připomenul něco, co jsme se bavili s Radkem Kotenem a já jsem dostal materiál přímo od kompetentních úřadů. Tak prosím vás, je to samozřejmě už 3 dny staré. Ukrajinci prchající před válkou. Osob s udělenou dočasnou ochranou, tak za den 6. ledna 2023 jich bylo 616.
Celkem jich s udělenou ochranou bylo k 6.1. 475 800 Ukrajinců s udělenou dočasnou ochranou. Ale osob nahlášených na cizinecké policii, to znamená Ukrajinců, kteří tady jsou, bylo k 6.1.2023, jenom za ten jeden den, za 6.1. se jim tam přihlásilo 2802, to znamená žadateli o ty příjmy, o ty dávky a o tohleto. A celkem jich tady máme, prosím, to je oficiální úřední doklad, 687 818 lidí, Ukrajinců, s udělenou dočasnou ochranou. A toto je ke dni 6.1.2023. Tak díky pánovi jsem si na to vzpomněl, že jsem to dostal, ten materiál právě toho 7. před dvěma dny. Takže aspoň vidíte, Radek ten to přesně nevěděl, tak mi to poslal jeden kompetentní člověk a já mu za to děkuju. Takže tady máme teď přes 600 tisíc a teďka kolik tady jich zůstalo, kteří tady pracovali a už se nevrátili. Takže ten můj odhad, že jich tady budeme mít okolo milionu, není vůbec, ale vůbec přehnaný. Tak další otázku, budeme muset před 6. končit, takže to musím říct rychle. Dobrý den, kdyby se snad na hrad dostal Bašta, bylo by to OK, ale daleko víc záleží na tom, jakými lidmi se tam obklopí. Ivana. Paní Ivano, každý prezident se obklopuje lidmi, kterým věří. Vy si myslíte, že by se Jarda Bašta obklopoval lidmi, kterým by nevěřil nebo kterým by nechtěl? Z toho strach nemám. Já ho moc dobře znám. Tady, pane Kapa, řekl jste, že pan Vrábel nepodepsal abolici. Určitě přeřek. Děkuji, nevím, kdo to píše. Nevidím, kdo to píše. Jo, já jsem dostal takovou informaci, že ji nepodepsal. Pro nás jste žádost o abolici. Ale to je jeho věc, tomu nevyčítám, je to jeho právo. To spíš mě vadí to, že horují, aby se nechodilo k volbám. Nebo takhle mluví proti Baštovi, to je jediný kandidát, protože v podstatě tím napomáhají pěti koalici. A to mě vadí víc, než to, že nepodepsala abolici pro nás. Ona stejně nepřijde. Tak ještě telefonát. Dobrý večer, nebo dobré odpoledne. Zdravím, pane Kapal, v Mauhéru telefonu. Aleš, já bych chtěl jenom takový menší... Na internetu se objevilo video pana Reichla, kde vlastně odrazuje lidi od toho, že odvolat vládu je špatně. Že to... jako ještě povede ke stmelení ty pěti demolice, jako ústavní půjč, že to pan Rychetský nepovolí a tak dále a prakticky, jak kdyby v tom videu říkal, nevolte Baštu. No jistě. Mně to prostě takhle přijde a přitom on, já si ho teda vážím, co dělal za dob covidu, ale teďko mně prostě přijde, jako že si hraje na vlastence a přitom jako není ochotnej aspoň tady tu poslední možnost, kterou máme, aby prostě jako hodil do koše a řekl lidem, nedělejte to, ono je to špatně. Co si o tom myslíte? Budu poslouchat. Dobře, děkuju. Tak já si myslím jednu věc, že to je všechno účelové. Protože mám informace o tom, zase od lidí, kteří tam byli, že on se svojí stranou pro pan Reichl útočil nebo chtěl ovlivnit voliče SPD, takže říkal, že chce SPD rozdělit a rozpůlit, aby polovinu získal on. To je jedna věc. Co se týče toho odvolání, tak nemá pan Reichl pravdu. A navíc prezident Miloš Zeman teď ještě za svého funkčního období, to znamená až do 8. března tam bude nějak, tak se bude snažit odvolat předsedu ústavního soudu pana Rychetského. To je informace, která vyšla na mainstreamu. Já se domnívám, že se mu to podaří a tím by prakticky tato nebezpečí, že by to nepovolil ústavní soud, padá. Protože pan Rychetský jasně kope za globalizátory, jasně kope za Evropskou komisi a jasně kope za pěti koalici. Ani se tím netají. No,
podívejme se na jeho původ. Jo, takže to jsou všechno účelové věci a když si to člověk srovná, tak si vždycky musí říkat, komu to prospěje. Komu? Namísto, vente si jenom, v Trikoloře byl Václav Klaus a když ho Tomio Okamura nabídl, že půjdou spolu do voleb těch parlamentních v roce 2021, tak on prohlásil, že si s nějakým japonským obchodníčkem nebude špinit ruce, Václav Klaus. No a dopadli jak sedláci u Klumce. Pak odešel pan Václav Klaus kvůli soukromým problémům s ženskou. Utek jak malý kluk. Zaplať pánbu, že to vzala do rukou paní Zuzana Majerová, ona už není prý zahradníková, už je jenom Majerová, aspoň tak jsem to pochopil, protože do tu předsednické místo právě bojoval pan Reichl s paní Majerovou. A byl tady u mě současný první místopředseda Trikolory pan Petr Štěpánek, který tady jasně prohlásil, že před volbou předsedy Trikolory se on obou ptal, co by dělali, kdyby nebyli předsedou. Zatímco paní Majerová řekla, když bych nevyhrála volbu o předsedu Trikolory, no tak bych se snažila být aspoň místopředsedkyní anebo jinak pomáhat této straně proniknout a prosadit se. Načež pan Reich řekl, pokud nevyhraju volby o předsedu Trikolory, tak okamžitě odejdu a založím novou stranu. Já jsem tomu to nazval lži stranou. Uražená ješitnost. To jsou fakta, která tady zazněla. Když si najdete pořad na archivu Svobodného rádia, když tam napíšete Petr Štěpánek, tak to tam zaznělo. To nejsou moje slova, to jsou slova pana Štěpánka. Takže vůbec se nedivím, že pan Reichl varuje před tím odvoláním vlády. Já jsem to tady vysvětloval, jak by to bylo. Tak teď se podívám na další. Dobrý podvečer do studia. Právě teď na novinkách Probleska zpráva v popředí něco ve stylu nový průzkum. Pavel stále vede, Bašta posiluje, než jsem našel čas, abych si článek rozklikl, už na hlavní stránce není. Nemám čas projít archiv, takže si článek dohledám asi po 10. večer. Je vidět, že posílení Bašty se jim nehodí do krámu. Zdraví posluchač Michal z Moravy. Pane Michale, ono to bylo už vidět na té Primě. To jsem viděl, když tam Bašta suverénně vedl a najednou ten řádek, kde tam ty procenta nabíhala, tak najednou zmizel, aby to tam nebylo vidět. Tady evidentně je snaha všechno, všemi synami, všichni proti SPD a všichni proti Babišovi. Mimochodem, Babiš není můj šálek kávy, ale já jsem velmi kvitoval, že soud prokázal Babišovu nevinu v otázce Čapího hnízda. Protože to byla otázka jenom spolitizovaná, aby se mohlo o Babišovi celá léta tvrdit, že je policejně a trestně stíhaným politikem. Jo? Takže jsem rád, že to tak dopadlo. A zase jsme u toho. Zatímco, když byl odsouzen k podmínce bývalý poslanec Rozner za tu nešťastný výrok o těch letech, tak okamžitě mainstream, který Seznam zprávy uvedli, že byl odsouzen k podmínce. Přičem on byl odsouzen nepravomocně, protože se chystal odvolat. Ale tady u Babišovy neviny okamžitě napsali, že byl osvobozen nepravomocně, protože ještě tam je možnost státního zástupce se odvolat. Toto je podprahová manipulace čtenářů. Je to hrozné, co s námi dělá. A budu se bavit o tom, o té manipulaci tento týden i s panem Petrem Žantovským. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Středula jakožto boss odboru podpořil Nerudovou. Jak jistě víte, kolik nebo jakou prebendu mu za to slíbili, můžeme jen spekulovat, ale tímto člověkem já pohrdám a je ostudou odborů, ze kterých bych jako předák řidičů autobusu, který se hádej o každou korunu, do výplaty nejradši vystoupil. Hanba, co je to za šmejda? Bašta a basta. Váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad.
Víte, co se říkalo o amerických odborářských bosích, těch vedoucích, když si je tehdy ty průmyslníci, ty kapitalisti koupili, aby oni vedli ty své dělníky tak, aby byli poslušní, že ti bosové, předáci, odboroví předáci, jsou největší zbraní proti lidem. To platilo ve 30. letech ve Spojených státech, platí to tam dodnes a jak vidíte, platí to i u nás a v současné době. Protože aby předák odborářů kandidoval na prezidenta, se nikde, aspoň já o tom nevím, jestli se to někdy stalo. No. A byla tam jasně vidět uražená ješitnost pana Středuly, protože před časem o něm hovořil prezident Zeman, že pro něj je velmi dobrým kandidátem právě Středula a najednou podpořil Babiše. No a Středula byl uražený. Proto odstoupil, on stejně neměl šanci a hlavně se chtěl pomstit Zemanovi tím, že podpořil Nerudovou. Ale jak jsem říkal, i mainstream musel uznat, že ta debata té Nerudové šíleně uškodila. Tak kolik je hodin? Ještě máme čas takovému další SMS-ku. Pane Kapal Vrábel není proti panu Baštovi, ale naopak Jitka, ale pane Jitko, to jste mě špatně rozuměl. Já jsem jasně říkal, že si ho nesmírně cením, pana Vrábela, za to, že jezdí po republice s megafonem a pléduje za zvolení Jaroslava Bašty. To jsem tady jasně říkal, to jste teda asi neslyšela pořádně. Tak vemu poslední telefonát. Dobrý večer. Zdravím, Ivan. Dobrý den, pane Kapale. K tomu panu Středulovi, on měl podporu 11 hlasů poslanců k té volbě prezidenta, jako aby se mohl ucházet, že jo, 11. A to je, jak víme, iluminátské číslo. Já nevím, jestli jsem s tím takhle hodně zaujatý a hodně to sleduju, ale vždycky mě to praští do očí tady to číslo. A ještě než odstoupil, on měl na Fortuně kurz 1111, takže samé jedničky. A myslím si, že zadarmo, jak jste říkal, zadarmo asi neodstoupil. No už je. Tak jo, pane Ivane, děkuju, protože mám málo času, já se musím zloučit. Děkuju, naschle. Ano, taky, naschle. Tak já vím SMS-ku zoště. Proč ten Zeman neodvolal Rychleckého daleko dřív? Ivana, paní Ivano, já nevím, to bych chtěl zeptat se pana Zemana, pana prezidenta. Já se taky divím, protože oni byli totiž dřív kamarádi s Rycheckým. No a najednou se Rychlecký dal tý pěti koalici a začal na Zemana útočit a šel proti Zemanovi. Takže se není co divit, že Řechecké, že ho chce teďka Zeman vyhodit nebo odvolat. Jsem zvědavý, jestli se mu to podaří. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Tady je posluchač ze Severní Moravy. Já bych vám chtěl říct jenom takovou zajímavost. Včera pan Středula se vzdal kandidatury, jo? Jo. Pořadu. Já jsem si ale vytiskl přehled těch televizních debat. Já vám jenom upozorním, že máte 35 vteřin na to, aby se dokončil řeku, protože to musím potom zavřít a předat vysílání včas. Já jsem si vytiskl přehled televizních debat prezidentských a na Nově, jo, které bude zítra a pozítří, je jenom 8 kandidátů. Jak oni 4. ledna mohli vědět, že jich bude jenom 8? Protože on to asi řekl už dopředu, a čekal, až to udělá s velkou pompou v televizním přenosu. To není tak divné vy to vyredukovat. No, dobře, no. Tak děkuji. Prosím, mějte se hezky a nashledanou. Tak vážení přátelé, to bylo všechno. Já se musím s vámi loučit, protože v 18 hodin přesně začíná Ivan Votava se svým pořadem a já mu nesmím, protože to má přesně na to, tak já ho nesmím v podstatě omezit. Takže se s vámi loučím, ale jenom na hodinku, protože se zase uslyšíme v 19 hodin s panem Jaroslavem Doubravou. A já si myslím, že bude o čem si povídat. Takže ode mne to už je taky všechno a já se s vámi zatím ze studia Beta loučím.
No a předávám vysílání Ivanovi Votavovi na jeho pořad.